Ahoj všichni a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska si povíme všechno, co potřebujete vědět o užovkách koskovaných. Tohle je Cuki, tohle je Tayo a jdeme na to. Nejprve si povíme pár základních informací o užovkách koskovaných. Je to had, který pochází z Ameriky. A v Americe se jim říká checkered garter snake. Garter snake je vlastně druh užovek, ale checkered přímo specifikuje užovku koskovanou. V terárku musíte mít na studeném konci teplotu 24 stupňů a na teplé straně potřebujete 30 stupňů. Na vyhřívací ploše, protože oni opravdu milují vyhřívání pod sluncem, což jim samozřejmě dopřát nemůžete, ale pod lampou mají mít 31 stupňů. V noci se jim samozřejmě lampa vypíná, což znamená, že tam budou mít větší zimu. Budou tam mít 24 až 20 stupňů, je doporučovaný 22. Ale je to na vás, oni si dokážou sami určit, kde chtějí bejt. Vzhledem tomu, že jsou chladnokrevní, nedokážou upravovat svoji tělesnou teplotu. Takže aby jim bylo větší teplo, anebo aby se ochladili, tak oni se přeplazí na tu stranu, kam chtějí v tom terárku. V následujících 10 bodech si objasníme, jestli je tento had vhodný zrovna pro vás. Prvním bodem je manipulace. Jak sami vidíte, není absolutně žádný problém tady s Cuki manipulovat. Protože už je starší, ale když jsou to malý háďatka, tak mají třeba jenom 10 cm. A to jsou fakt malinkatý a hrozně se pohybují, jsou takový jako žížalky, jsou to prostě malý žížalky. Fakt rychle se pohybují a snaží se utíct, protože si myslí, že je chcete sežrat. Ale jakmile máte je v ruce, tak oni si uvědomí, že kdybyste ho chtěli sežrat, tak už jsou dávno sežraný. A hnedka se uklidní a potom vám budou úplně bez problému líst po rukou, jako tady Cuki. Druhým bodem je křehkost. A jak už jsem říkala v předešlém bodě, a jako háďátka jsou opravdu křehoučký, takže nedoporučuji manipulovat s nimi vůbec z začátku a pokud ano, tak opravdu velice opatrně, protože mají fakt malinkatý tělíčka, když se narodí a je nebezpečný a je tam velký riziko, že by se jim mohlo ublížit. Ale když už jsou velký a mají pár měsíců života za sebou, jako tady Cuki, tak už vidíte, že absolutně není žádný problém s nima manipulovat. Jakmile je vyndáte z terárka, tak se hnedka uklidní, protože jim dojde, že kdybyste je chtěli sežrat, tak už jsou dávno mrtví. Takže oni moc dobře ví, že už je s nic nechcete. Takže budou úplně v klidu, budou se vám plazit po ruce a budou spokojení. Berou vás vlastně jenom jako takový teplý strom, na který můžou líst. Třetím bodem je velikost a věk. Tady to rozhodně není žádný velký had. Dorůstají se tak metru v dospělosti. Fakt nejsou velikánský a nezaberou moc místa. A nejsou ani tlustý, třeba jako krajta královská. Jsou prostě takový malý tencí hadi. Dožívají se až 10 let, což na hada není moc. Čtvrtým bodem je kousnutí. Jako každý zvíře, má had pusu. Takže pokud bude chtít, může vás kousnout. Ale proč by to dělal, že jo? Tady ten had vás pravděpodobně vůbec nekousne. Téměř nikdy. Pokud si samozřejmě nemyslí, že jste něco dobrýho k jídlu. To je třeba přikrmení, když se rozhodne, že ho potřebuje to šoupnout, tak je možný, že po vás vyjede, ale nebude to, že u vás jako zautočí. On oteře pusinku a pomalu k vám přijde. A takhle nám dá pusu na prst a to je všechno. Vůbec vás nebudou chtít kousat a maximálně do vás trochu šťouchnout pusou. Fakt to není agresivní had. Velkou výhodou u žovek koskovaných je to, že mají velice rozmanitou stravu. Jí hodně věcí. Můžou pro vás jíst žížaly, můžou jíst ryby, samozřejmě co neobsahují telamináze, aby jim to neublížilo. Můžou jíst myšky, kuřecí maso a i kuřecí srdce, nakrájený na kousky. A v přírodě sní i vtáka. Záleží fakt, na co přírodě naleznou. Další obrovskou výhodou o užovech koskovaných je to, že jich můžete mít několik v jednom terárku. Daří se jim potom mnohem lépe.
protože pokud jeden z nich má problémy s jídlem, tak tím, že bude sledovat ostatní hady při jídle, tak jeho apetit se brzo navrátí a bude vám jíst velice dobře. Teďka tady. Tayo, který předtím vůbec nechtěl jíst nic, tak teďka už jí mnohem líp a teďka papá grundle a je s tím hrozně spokojený. Taky bývají mnohem klidnější, pokud jich máte víc u sebe v terárku, protože jsou zvyklí na to, že jejich těla o sebe třou, když jsou společně v teráriu, protože se třeba společně vyhřívají, nebo jsou společně zaležlí v domečku. Takže když je potom vydáte na manipulaci, tak potom nemáte takový risk v tom, že ten had se bude snažit hrozně rychle utíct. Jak vidíte, jsou opravdu v klidu tady samička, je prostě jenom se plazí po ruce. Sameče tady trošičku zkoumá. Takový živější. Ale jsou fakt úplně klidu a to si myslím osobně, že je tím, že fakt se dotýkají sami sebe furt v terárii, že tam mají společně furt kontakt. Taky je každodenně vyndaván ven, aby byli zvyklí na to, že se s nima manipuluje. Protože přece jenom nechcete mít hada, který ho nejste schopný ani vyndat, nebo se bojíte, že vás kousne, kdykoliv šáhnete do terárka. Sedmým bodem je chov. A jak už jsem říkala v předešlém videu, užovky koskovaný jsou živorodí, což znamená, že nekladou vajíčka, ale prostě samečka porodí živý mláďátka, což může být výhodou i nevýhodou. Záleží, jak to je pro vás. Pro mě to je upřímně výhoda, nemusím dávat do inkubace žádný vajíčka. Ale pokud nechcete mít živý mláďátka, prostě jednoho dne se probudíte, sjedete dolů a máte plný terárko malých nudlí, tak nedoporučuji mít samečka a samičku společně v jednom terárku. Nevýhodou je bohužel to, že mají docela dost mláďátek, že mají až 20. A což není špatně, že jo, to je dobrý, čím víc, tím líp. Ale jde o to, že jim jde hlavně o kvantitu, ne o kvalitu. Takže budou mít spíš 20 mláďátek a třeba 5 jich z toho umře a nechtějí vůbec třeba jíst. V přírodě by normálně byly potravou pro jiný hady nebo pro jiný dravce. Proto doporučuji, pokud si budete kupovat uživku koskovanou, doporučuji koupit si třeba 2 nebo 3 dokonce jedince, abyste měli jistotu, že na výsledku potom budete mít aspoň jednoho hada. Protože si může stát, že i s perfektníma podmínkama, vybavením vším, jednoho dne přijete dolů a budete mít o hada mín. Za 8 máme dostupnost. V Americe je na ně to docela jednoduše, páči to americký had a jsou hodně známí tam. Ale v Čechách to je trochu složitější. Pokud budete mít štěstí, tak na nějaký narazíte na jedince, ale musíte se dokázat umět hledat. Tady toho rozhodně nenajdete v nějakým pet centru, ale možná nějakým expo byste ho mohli sehnat. Já jsem je našla na internetu. 9. bod je vybavení. Tak, v terárku nepotřebujete vůbec nic speciálního, nevyžadou UVB světlo ani nic takového. Stačí jim tepelná lampa, protože oni opravdu milují vyhřívání. Tepelná podložka, která jim bude hřát v noci i ve dne. A lampičku samozřejmě budete během noci vypínat, protože potřebují mít denní a noční cyklus, jinak by mohli být ve stresu a nejíst pro vás. Stačí jim 1 nebo 2 domečky, 1 lehký domeček, kam budou líst, až budou stýkat svoji kůži. Je to vlastně jenom plastová bedínka s otvorem nahoře, ve který je buď mech a nebo kokosová kůra a je to mokrý. Je to na teplý straně terárka a kondenzuje se tam prostě vlhkost a potom mají jednodušší slíkání kůže. Potom potřebují mističku s vodou. Docela velkou mističku s vodou. Tyhle ty hadi, protože jí ryby, tak mají rádi vodu. Což znamená, že potřebují mističku, do které si oni můžou celý vlíst. Mističku na jídlo potřebovat nebudete, protože pokud budete mít 2, což vřele doporučuju, budete je muset krmit na opačných stranách terárka, aby byli co nejdál od sebe, aby si jeden neusmyslel, že sní to samý jako ten druhej a pak by větší jedinec sežral menšího, což nikdo nechce. Takže rozhodně budete potřebovat pinzetu na krmení. Jinak rozhodně jim prospějou dekorace, větve, klacky, rostliny, živí, kůra a tak dále. I když tady to není had, který by se měl v přírodě zakopávat pod zem, rádi se hravou v hlíně. Takže doporučuji nějakou hlínu nebo substrát, ve kterým se můžou zahrávat. 10. bodem je cena. Tady to opravdu není moc drahý had.
dražší z těch dvou, co mám já, byl tady Tayo, protože je albín, a byl za 800 korun. Cuky byla za 500, takže pokud se vám povede je najít, tak budou za docela rozumnou cenu. Tady to bude ode mě pro dnešek všechno. Moc děkuju, že jste tady se mnou strávili čas a poslechli si něco o užovkách koskovaných. Pokud máte jakýkoliv dotaz, tak hoďte do komentáře, budu hrozně ráda a určitě vám odpovím. Pokud chcete vidět další mé videa, rozhodně mě sledujte, budu moc ráda. Zanechte like a mějte se pěkně. Čau.